Vítáme čtenáře a fanoušky webu Požáry.cz a pořadu Červená Kafka. Dneska jsem si pozval Hynka Černého, hasiče z Berouna, který si myslím má co dočinění se záchranou na ledu a je to taková pro mě osoba, kterou já znám a která o tom docela dost ví a tím, že je zima a jsou mrazy, tak to téma se nám zdá docela aktuální. Hynku, vítej. Dobrý den, zdravím posluchače, posluchače webu Požáry. Řekni nám, jak ty jsi se dostal vlastně k záchraně osob na ledu, jak se k tomu hasič z Berouna dostal? V podstatě jsem se snažil spojit tři takové věci, kdy jsem byl pořád jsem profesionální hasič, zároveň ve svém volnu se aktivně potápím a ještě jsem studoval Vysokou školu báňskou, kde jsem potřeboval nějaké téma pro diplomovou práci, takže vlastně tyhle tři věci jsem spojil do toho a udělal jsem jako diplomovou práci vlastně tohle téma záchrana na ledu, kde od začátku, od výjezdu vlastně té požární jednotky až po vytažení toho člověka jsem se snažil rozpracovat tu metodiku, jak by to mělo probíhat. Bylo to vždycky jakoby ta záchrana byla vždycky pod záštitou hasičů? Bylo to tak vždycky? Nebo třeba na to byly vyčleněny dřív nějaké jiné složky? Nebo dělají to teďka striktně hasiči tyhle ty věci? Historicky si myslím, že se tím určitě intenzivně zabýval některý členové vodní záchranné služby, ať už to byl Milan Bukáček z Českého Krumlova nebo Štěpán Klen z Moravskoslezského kraje. Hasiči to samozřejmě každý rok měli ve svém plánu odborné přípravy, ale řekl bych, v té době na to byly zpracovány konspekty, které byly spíš takové málo obsáhlé a nebyly tam úplně dobré postupy. Možná to bylo dáno i tím, že v té době nebyly pořádné ochranné pomůcky, což byly ochranné suché oděvy, které jsou k dispozici už dnes a které se významně používají při záchraně na ledu. Máš ty nějakou zprávu, předpokládám, že se zajímáš trošku i o historii, máš nějakou zprávu, kde se třeba dochovaly nějaké první zprávy o tom, o nějaké záchraně na ledu, myslím tím takovou jako organizovanou hasičema, kdy třeba na to používali nějaké speciální věci, jestli se... Co jsem dohledal na internetu, tak už někdy před 50 lety třeba v Americe nebo v Kanadě, kde mají obrovská jezera, tak tam jsou jakoby patenty na různé záchranné prostředky, ale myslím si, že jako vždycky ten základ je takový ten nějaký žebřík, případně nějaký dlouhý klacek a pomoc a vytažení toho druhého člověka, který se proboří. To chci navázat na tu současnost a na tu metodiku. Ty jsi autorem, nevím, jestli to nazvat knížkou, ale spíš takovou nějakou metodikou nebo něčím takovým. Je to tak, že jsi chtěl to trošku jakoby zabalit do nějakého jednotného obalu, aby to bylo všude jednotný, aby se třeba necvičilo někde trošku jinak, aby ty postupy byly takový jako standardizovaný. Jak jsem říkal, na začátku bylo v podstatě zpracovat diplomovou práci. A u většiny studentů to končí tak, že udělají si státnice a diplomová práce se založí někam do regálu. Já jsem se snažil, aby vlastně to téma pokračovalo dál, takže nejen to, že jsem překlopil tu diplomku do nějaké krátké a malé publikace, ale zároveň v podstatě jsem i v té době někdy před 2 lety objel v podstatě celou republiku a snažil jsem se vlastně předávat tyhle ty zkušenosti při IMZech, ať už krajských nebo nějakých menších, ať už to byla policie, záchranná služba nebo hasiči, tak, aby vlastně se ta myšlenka rozvíjela dál. A hasiči teda podle této metodiky, nebo je teda jednotná metodika a podle ní ty hasiči, respektive nějaký ty velitele a ty instruktoři, kteří to mají v těch krajích na starosti, tak podle toho jedou? Není oficiální, ale myslím si, že všeobecně se ji snaží používat. S tím, že samozřejmě každý kraj má jiné technické prostředky, někde si nakoupili speciální záchranné prostředky, takže tam třeba více inklinují k používání těch speciálních záchranných prostředků. A drobné odlišnosti tam jsou, ale myslím si, že to gro toho té mé metodiky tam je dáno. Můžeme říct nějaký základní, jestli existují nějaké základní poučky, něco jako třeba u první pomoci, jak se chovat, když už teda člověk musí vlézt na led, tak jak se tam jakoby má chovat, na co si má dát pozor, existují nějaké jakovýhle základní pravidla obecní? Určitě, já to beru tak, že ty základní pravidla jsou spíš dány vlastně jakoby pro občany, že jo? Protože hasič, když už někam přijede, tak už jede na zásah, kde se někdo probořil, takže je jasný, že ten led je tam tenký a musí rozkládat svoji hmotnost. Pro občany jsou takové ty rady typu, když už se proboříte, snažte se vylézt směrem tam, odkud jste přišel, tam ten led vás unesl, jestliže někde jdete po dvou, tak zpátky, když se vyplazíte, tak je velká šance, že vylezete, vstupujte na led vždycky minimálně ve dvou. Říkáme tam taky to, že led je únosný, až dejme tomu, když po dobu 10 dnů je teplota pod -10 stupňů Celsia, že to není tak, když někdy začne chviličku mrznout, takže hned nás ten led unese. Tam trošičku se bojím už teďkon říkat, jaká je jakoby bezpečná tloušťka ledu, která vás unese. Někde se bere 20 cm, někde se bere 25 cm, ale každopádně unese vám i 10 cm led, ale ten led
na jakémkoliv rybníku, na jakémkoliv toku není všude stejný. Mění se to, ať už je to tam, kde jsou sluky listí, dejme tomu, kde je přítok, odtok, nebo tam, kde je třeba sluk nějakých ryb, které samozřejmě vytváří teplo. Takže všeobecně jakoby za hasiče se snažím tvrdit, že jakmile vstupu na jakoukoliv přírodní vodní plochu, takže to riziko proboření tam vždycky nějaké je. A bezpečné je bruslení někde třeba na uzavřených zimních stadionech, nebo případně na hlídaných bruslařských drahách, jako bývá na Lipně, kde vlastně to hlídá vodní záchranná služba, tak tam to relativně bezpečný je. Tam asi nejvíc nebezpečný jsou ty hladiny, jako my tady stojíme teďka, že to je zasněžený vlastně a člověk pořádně neví, co ho tam čeká. Tak, tak. Navíc podle mý jakoby představy, když někdo jde sám a proboří se, tak nemá šanci prostě zvednout mobilní telefon, když se tam potácí někde v tom probořeném ledu, takže to riziko je tam veliký, když to člověk jde sám a neví, co ho tam čeká. Lidi dělají tu chybu teda, že si zkracují třeba cestu a přesně podobně. Tak. Co ty si třeba myslíš o tom, jak na tom jsme narazili na to Lipno, možná odbočka, jak tam přesto se udělá taková ta silnice a jezdí tam ty lidi s těma autama? Tak s tím mají zkušenosti samozřejmě hasiči z Českého Krumlova a jejich potápěcká skupina, která pravidelně většinou tak jednou za rok, dvakrát do roka tam loví nějakýho řidiče, se kterým se tam samozřejmě ten led proboří. Naštěstí, jakoby, když se tam takhle proboří to auto, tak to, než to auto začne klesat, je poměrně pomalý proces, takže ty lidé, pokud, že oni nejsou zraněný, pod nima jenom praskne led, takže stihnou z toho auta vylézt a vylezou na boční led a tam většinou ten led je unese, takže jako tam nedochází k nějakým velkým ztrátám na lidských životech, ale určitě je to nepříjemné se s autem probořit do ledu. No, jestli bychom mohli trošku přiblížit nějakou jakoby základní záchranu, protože mě jako laika, který tohle nikdy necvičil, tak já když si představím, že teda někdo šel někam na tu vodní plochu, propad se, tak když tam za ním přijdou hasiči, tak se propadnou zákonitě taky, předpokládám. Že? Tak jestli jsou i nějaké základní poučky a takovýhle v těch metodikách pro ty hasiče samotný, co mají dělat, když prostě ten let je natolik nebezpečný, aby se dostali úplně k tomu člověku? Určitě od začátku tím, že jsme vařili, když to tak řeknu, z vody, tady s kolegama z Hořovické stanice, se kterými jsem začínal vlastně jakoby tohle téma, tak jsme si zkoušeli i tu věc, jestli vůbec dokážeme vylovit člověka z ledu, který už nám nebude pomáhat, bude stuhlej a zároveň mi tam nebudeme stačit. A zjistili jsme, že v jednom člověku dostat na led druhého člověka, že je to v podstatě jakoby nadlidský úkol, že to nejde. Takže první zásada, která je, ale ta platí pro hasiče vždycky všude, se jistit. Takže určitě, než jakýkoliv hasič, ať už dobrovolný nebo profesionální, bude vstupovat na hladinu, tak určitě vždycky by se měl jistit na laně. To, jestli si sebou vezme žebřík, jestli si sebou vezme nějaká, dejme tomu, nosítka nebo nějaký speciální záchranný prostředek, to už pak záleží od vybavení té jednotky a od situace. Protože zase jiné to je, když ta hladina je zasněžená a je tam třeba 20 cm sněhu, tak tlačit po takovéhle hladině nějaký člun, tak má to velký odpor, potřebuje na to hodně lidí. Je rychlejší se plazit k tomu probořenému člověku a jak ty si říkal, když mám na sobě suchý záchranný oblek, tak v tom suchém záchranném obleku vydržím klidně hodinu ve vodě a nemám s tím žádný jakoby tepelný komfort nebo nemám s tím žádný problém. Takže jakoby, když se i probořím při té záchraně já jako hasič v suchém obleku, tak to není zas až tak velký problém. Důležitý je toho nechráněného člověka dostat ven z té vody. Doporučuješ ty něco pro lidi, pro laiky, kteří přijdou takhle k rybníku, slyší tam volání, že tam někdo je? Doporučuješ spíš zavolat pomoc, anebo se, no, samozřejmě zavolat pomoc je jasný, ale má ten člověk se jako snažit o něco, anebo si myslí, že... Určitě vlastně jako první, co bych měl udělat, když teď uvidím, že se tady někdo probořil a že volá o pomoc, tak bych měl zavolat na linku 150. Protože v okamžiku, kdy se budu snažit toho člověka zachraňovat a budu tam probořený s ním, tak už nezavolám. Jo, takže určitě první, co je, volat na linku 150. Myslím si, že po těch výcvikách dneska už hasiči ví, co mají vlastně dělat, jak se mají vybavit, takže ten zásah už bude profesionální. A potom zase, když ten člověk komunikuje, tak pokusit se k němu záleží taky na mých fyzických zdatnostech. Jestli budu důchodce, asi se o nic pokoušet nebudu. Pokud budu vlastně jakoby zdravý člověk, můžu se pokusit o nějakou záchranu. Ideálně zase přivolat někoho, aby třeba jistil trošku ze břehu. Třeba, takže buď udělat třeba živý řetěz, nebo tady okolo nás je plno stromů, tak utrhnout si někde nějakou, pokud možno co nejdelší větev a snažit se doplazit vlastně k tomu místu a podat tomu člověku tu větev. I za cenu toho, že se mi třeba po tom kluském ledu nepodaří ho vytáhnout, ale ten člověk, jak říká i takovéto české přísloví, tonoucí se i stébla chytá, tak už jenom to, že ten člověk se bude držet té větve, tak pomůže k tomu, že mi dejme tomu neklesne pod hladinu do příjezdu hasičů a pak přijdou hasiči a už toho člověka vytáhnou. Takže i takováhle pomoc typu podání větve pomůže. Ale jak říkám, na začátku se musím rozhodnout, jestli fyzicky na to stačí, na tuhle osobní záchranu.
Předpokládám, že tady v tom případě jde opravdu o vteřiny, protože tam ta studená voda pro toho člověka je zaprvé asi stresující záležitost, že se nemůže vyškrábat na ten led, se to pořád třeba pod ním propuřuje. A za druhý ta studená voda tomu člověku nepřidá a může teda dojít k nějakému. Samozřejmě je to individuální. Já osobně nejsem žádný otužilec. Jsem standardní normální člověk, co má rád teplou vanu, když to tak řeknu. Zas až tak zimu moc rád nemám, ale když jsem začínal objíždět s těma výcvikama, tak mi hasiči říkali: "Hele, ale ty máš suchý obleky, tobě se to trénuje, my na stani si žádný takovýhle vybavení nemáme." Takže tenkrát v počátku jsem si vyzkoušel, jaký to je i zaplavat si v ledové vodě standardně oblečen v zásahovém kompletu, a sám za sebe tím můžu říct, že nevydržím díl v té ledové vodě, jak nejbe tomu 2,5 minuty, a strašně rychle tam člověku dochází síly. Jestliže běžně jsi zvyklý při nějaké jiné sportovní činnosti, že ti ty síly dochází pomalu a poznáš to na sobě, tak tady je to velice rychlý a dejme tomu během 10 vteřin seš naprosto grogy, když to takhle řeknu. Nehledě na to, že i já, když jsem se koupal v té ledové vodě, tak když to bylo úplně poprvé, vyzkoušel jsem si to dvakrát, jednou v PS2, jednou ve Firemanu, abych si vyzkoušel, co jako je lepší, tak v podstatě jsem poprvé, když jsem šel do té ledové vody, musel jsem bojovat s pudem sebezáchovy, kde vlastně ti mozek říká rychle z vody ven pryč, ale jakoby ten úkol, že máš někoho vytáhnout ven z té vody, ti říká, musíš plavat dopředu. Jo, takže i s tímhle tam ten člověk musí bojovat. Zase všeobecná poučka pro toho člověka, který se proboří, je taková, když už se proboříte, tak zachovat, zase to bude znít divně, ale chladnou hlavu. V okamžiku, kdy vlastně začnu křičet, začnu okolo sebe bouchat rukama, tak si o to víc okolo sebe ten led narušu. Takže jak se probořím, tak než ten led je, než si ho namočím okolo sebe, než si ho rozruším, tak pokusit se v klidu vlastně jakoby se navalit, když to řeknu, něco jako tulej na ten led, a buď sudama se odkutálet, nebo odplazit se někam vlastně jakoby do bezpečí, kde ten led už mě unese. Jo, a samozřejmě přitom volat o pomoc budu, ale jak říkám, snažit se nemáchat rukama a nerozbíjet si ten led. Já jsem viděl v nějakých filmech, kdy lidi třeba takhle spadli do studené vody nebo podobně, takže si jakoby začali sundávat ty mokré věci. Je to správně, že jakoby na sobě nemáš mít ty mokré věci? Zase já, když jsem to zkoušel třeba v tom třívrstvým zásahovém kompletu v tom Firemanu, tak ze začátku naopak ten oblek ti nadnáší. Když se podívám na tebe nebo na mě, jak jsme zimně oblečený, tak máme na sobě několik vrstev a přece jenom máme pod ním vzduch. A když spadneme do té vody, tak ten vzduch, který teď máme v úrovni pasu, se nám nahrne do rameno. Takže než v podstatě nám uteče ten vzduch, tak ze začátku, dejme tomu první půl minutu, minutu, nás ten vzduch lehce nadnáší. Proto jak i říkám, jakmile budu zvedat ruce a budu okolo sebe máchat, tak si ten vzduch v podstatě rukávama vypustím. Takže určitě žádné slíkání, nechat si na sobě to oblečení, protože nejvíc, proti čemu já bojuji v té ledové vodě, je chlad. A když se začnu slíkat, tak vlastně o to více se, o to rychleji se vlastně prochladím. Dá se, a zase se vrátím k nějakému filmu, který jsem viděl, kdy ten člověk se probořil a potopil se, jakoby ztratil orientaci, kde má tu díru, kterou by vyplaval. Existuje nějaká rada, jak se prostě dostat ven? Já vím, že u potopěčů existuje rada, když ti třeba praskne bubínek a ty v tu chvíli vlastně ztratíš úplně orientaci, nevíš, kde je nahoře a dole, tak vypustit bubliny a ty ti řeknou, tam je nahoře. Tak existuje, jak najít díru v ledu, když už jsem teda pod tím a jako vidím to nad sebou nahoře. Předpokládám, že to je opravdu hodně stresující pro člověka, který jako nemůže prostě se dostat nahoru. Samozřejmě, rozumím tvé otázce. Já taky jsem to ve filmech viděl, bylo to dokonce i v nějakých reklamních videoklipech. Ale ve skutečnosti, když jsme to s těma klukama zkoušeli a doopravdy i každý výcvik jsem začínal tím, že jsme se zkusili probořit, tak v podstatě člověk, když se probořuje, tak většinou před tím praská. Není to věc, že by to bylo ze vteřiny na vteřinu bez zvuku, a tenhle začne praskat. Tak většinou instinktivně roztáhneš ruce. A co jsem viděl i zásahy a fotografie, tak většina lidí, když se proboří do toho ledu, tak se proboří vlastně po ramena, že zůstanou tam viset takhle vlastně s těma rukama za ten led. Takže tohle, co ty popisuješ, si myslím, mohlo by se to stát někde na řece, kde proboří se na řece a začne tě strhávat proud a ten tě strhává po ten led. A s tímhle tím doopravdy zkušenosti nemám, jakoby jak v té divoké řece nebo v nějaké silné řece se dostat zpátky k tomu otvoru, ale jakoby ten mýtus, že na takovémhle klidném rybníku, když by člověk bruslil nebo běžel by, že by se probořil a hned tam zajel celý, tak myslím a nenašel si, pak, jak to se moc nestalo. Tak to by musel být člověk hodně pod vlivem nějakých omamných látek. Nedokážu si to představit. Jak říkám, máme na sobě zimní oblečení, pod tím je přece jenom nějaký vzduch a ten nás nadnáší v první fázi. Když jsi zmínil tu řeku, máte zkušenosti i s tréninkem jakoby na té řece? Je to velký rozdíl v tom proudu a že tě to teda tam může nějak unášet. Je to něčím víc nebezpečný. Já si dokážu představit, že ty řeky mají
ten led trošku specifický na těch březích možná a tak, tak asi, asi v tomhle směru. Určitě. To ten samotný přístup vůbec na ten led. Zkoušeli jsme si třeba výcvik na řece Berounce, kde právě díky tomu proudu, tak u břehu může být led klidně 20 cm silný, že můžeš mít pocit, že to, ale díky tomu proudu a tomu omývání ze spoda, tak ten led rapidně vlastně jakoby klesá jeho síla. Takže na řece Berounce jsme si to zkoušeli, ale že bych jakoby udělal třeba desítky výcviků na řekách, to ne, protože většinou, když vlastně jsme jezdili na ty výcviky s hasičema, tak ty územní odbory a ty kraje si vybírali ty vodní plochy a většinou tím, že to byly jakoby první startovací výcviky, tak jsme to radši dělali na klidný hladině. Ale možná je to odpověď na tu tvoji otázku, jak jsi se ptal, kam by to mělo pokračovat, tak myslím si, že až hasiči profesionální se perfektně v suchých oblekách naučí záchranu vlastně na stojatých hladinách, že pak by se mohli přesouvat na ty řeky. Zase je to otázka toho, aby byla dostatečně vlastně tvrdá zima, aby ty řeky zamrzaly nebo aspoň trošičku jakoby zamrzly. Předpokládám, že to největší riziko je právě při takových těch, jak jsme říkali, lidi si zkracují cestu, bruslej, nebo prostě jen tak ty děti, nebo ty dospívající, co prostě zkoušej. A bývá to teda na jaře nebo na začátku zimy? Může to být i uprostřed zimy, když je třeba obleva. Jako teď jsme zaznamenali v lednu, že vlastně byly mrazy, pak byla obleva. A co jsem si dělal tak nějak analýzu sám pro sebe, tak nejčastěji jakoby to proboření bývá v době, kdy třeba není sníh nikde jakoby na svazích, že lidi nemůžou lyžovat, nemůžou bobovat, ale jsou holomrazy, nebo dejme tomu jsou nějaký mrazy a zamrzají nám rybníky, takže jdou bruslit na rybníky. Ze začátku jsem se snažil ty rady směřovat jakoby na bruslaře, co někde hrajou třeba hokej, ale myslím si, že jakoby při hokeji každý z nás mládí nebo většina z nás mládí jsme se možná nikdy probořili, ale bylo to takový, že jsme někam na rybníčku, někde uprostřed vesnice zajeli do pasu, kamarád nás vytáhnul, rychle jsme utekli domů a hasiči se to nedozvěděli a nikdy jsme to dál neřešili. Takhle, když jsem se bavil s hasičima, tak většina z nich takovouhle zkušenost má. A tam si myslím, že je to jakoby skoro normální vývoj života, když to tak řeknu. Není to bezpečný, ale je to celkem normální. K životu to patří. Asi tak jako každý z nás někdy spadnou z kola a odřel se. Já si spíš myslím, že jak ty říkáš, ty rady směřovat, dejme tomu, ať už k dětem, kteří si třeba po cestě z domova můžou zkracovat cestu přes rybník, nebo dejme tomu k důchodcům. Vím, že v Sedlčanech asi před 3 rokama zachraňovali jednoho seniora, který si zkracoval cestou z nákupu přes rybník, nebo často to bývají taky pejskaři. Ono často bývají takový ty procházky s pejskama v okolí někde vlastně jakoby zamrzlých rybníků, ty rybníky bývají někde v parcích. I dneska, než jsi přijel, tak já jsem si tady ten rybník obcházel, tak tamhle u hráze jsou vidět stopy kachen a zároveň stopy psů. Protože právě, jak říkám, ten pejskař jde na procházku takhle z okolo rybníka, pejsek vidí někde nějaký kachny nebo labutě, vběhne na ten rybník, vyplaší sice kachny, ale třeba ten pejsek sám se proboří. Pokud ten pejskař je rozumný, tak zavolá hasiče a hasiči mu toho pejska zachrání. Pokud je to takový ten pejskař, co by za pejska položil život, když tak řeknu, tak se pro pejska vydá a může tam vlastně s ním zůstat a pak už je to zase na hasičích, aby někdo kolem jdoucí zavolal hasiče a ty ho zachránili. Možná se snažit zachránit, teda, když už se nemůžete dívat na to, že se vám tam ten pes topí, ale zavolat hasiče, aby přijel. Určitě. Když tam vždycky zůstanete, tak aspoň teda někdo přijede. Přesně tak, určitě vždycky hned zavolat vlastně hasiče a myslím si, ty psy jsou hodně častou příčinou toho, že buď sami se proboří, nebo díky nim se proboří ten páníček. Lidi si nikdy neuvědomují, že ten pes je 3x lehčí než vy, že jo? Tak. Když jsme u těch zvířat, je tam nějaký velký specifikum zachraňovat zvíře, který s váma se nedomluví a nedokáže komunikovat a člověk? Já si myslím, když budeme zachraňovat lidi v zimě, tak ty většinou jsou už natolik stuhlí nebo tak apatický, že určitě nás nestáhnou pod vodu, nebudou nám nějak ubližovat, naopak jako budou rádi, že zachraňujeme. Když to u zvířete, ať už je to nějaká srnka probořená, ať už je to pes, tak tam nikdy nevíme, jestli to zvíře, který je ve stresu, nás nepokope nebo nepokouše. A naopak ty zvířata bývají zase vůči chladu víc odolný, takže tam nerozhodují úplně vteřiny, takže určitě, co bych doporučoval hasičům, tak v okamžiku, kdy jdou pro člověka, tak ano, dejme tomu ten rychlý osobní zásah někde na laně v suchém obleku a s vestou, ale jakmile jdu pro zvíře, tak dejme tomu s nějakým člunem nebo s nějakým plavidlem, tak abych to zvíře, ať už i třeba pomocí nějakého klacku a stahovací smyčky, vytáhl z toho rybníka, naložil do plavidla a dopravil ho vlastně na břeh. Měl ty si sám nějaký, setkal jsi se nebo slyšel jsi o nějakém kuriózním případu, co se týká záchrany ledu, že tam třeba uvízla celá skupina lidí nebo nějaký auto, v kterém třeba byli lidi,
A nebo třeba, že by se propadlo něco většího, jako je kůň a podobně, že třeba lidi prostě jdou s koněm jako na let a tak? Takhle, skutečnou událost, co jsme řešili, tak bylo to někdy tak před 8, před 9 lety, to není kuriozní, ale naopak smutná, to byla taky jedna z věcí, která mě k tomuhle tomu tématu přivedla, tak to bylo někdy před těma 8, 9 lety, v Hýskově na Berounce se probořil, dva kluci skákali na krách, jeden z nich se probořil, utonul a v podstatě museli přijet pražský, jak policejní, tak hasičský potápěči a někdy po 3 hodinách ho našli a ten kluk to bohužel nepřežil. Kuriozní zásah, co jsem zažil jakoby v zimě a v suchém obleku, tak bylo to někdy tuším listopad 2010, kdy z kravína vyběhla vlastně kráva a hned za kravínem byla velká jímka plná vlastně nějakého a nějaký tý kejdy, tam se probořila, její ošetřovatelé se snažili asi tak 2 hodiny tam zachraňovat, nepodařilo se jim to, takže potom zavolali hasiče a v podstatě díky i těmhletěm suchým oblekům se nám podařilo jakoby z tý kejdy tu krávu vyprostit a zachránit. Zaprvé, jak říkám, byla to zima, nebyl to teda led, ale byla zima a zároveň ty obleky nás izolovaly i v podstatě od jakoby těch výkalů, když to tak řeknu. Jsou nějaké speciální prostředky, které pomáhají těm hasičům při tý záchranné radu, které jsou vyloženě jenom na ten led? A nebo je to tak, že si prostě pomáháte prostředkama, které jsou určené i k jiným věcem? Existuje něco speciálního na tuto záchranu? Když jsme začínali tady s kolegama z Hořovic tohle téma, tak vlastně jedno jakoby z takových jakoby přání našeho velitele stanice bylo to, nevymýšlejte prosím vás nic nového. Používejte to, co už na těch autech máte, protože nikdy nevíte, kdy se k této události dostanete, protože většina hasičů buď se za celou kariéru k ní dostane vůbec, anebo třeba jednou za kariéru. Není to tak, jako řešíme požáry dnes a denně, dopravní nehody a tak dále. Tohle je taková věc, jak říkám, jednou za kariéru, maximálně 2x. Takže zkuste najít způsob, jak využít normální žebříky, využít normální věci, které máte na autě. A o to jsme se snažili. Což je ideální pro všechny jednotky, pro dobrovolní hasiče ve finále. Tak. Takže takhle si to popsáno, jak v tom instruktážním filmu, co jsme natočili s Institutem ochrany v Lázních Bohdaneč, tak v té knížečce, ale zároveň je tam i kapitola navíc, to jsou ty speciální záchranné prostředky, kde jsou to různé takové ty nafukovací madrace, případně takzvané ledové sáně, což je takový plastový plovák s takovým jakoby držadlem, který se dá použít na tom ledu, ale tam se domnívám, že má to využití doopravdy pouze u těch jednotek, které jsou někde v oblasti, kde jsou nějaké velké vodní plochy. Dejme tomu jednotka, která má ve svém hasebním obodu Slapy, Lipno, Orlík, jo, nebo Máchovo jezero, tam asi to nějaký význam má, ale aby se to nakupovalo úplně plošně na všechny jednotky, tam je můj osobní názor, že asi je to jakoby zbytečný. Jo. Takže se používají nastavovací žebříky, používají se ty klasické vany na... Vany Spencer jsme třeba používali fakt vyloženě to, co jsme měli v autě a s čím jsme přijeli k tomu rybníku, tak jsme se snažili odzkoušet úplně všechno, co bychom na to mohli použít a dělali jsme to vlastně metodou pokus omyl a takhle jsme vylučovali věci, které jsou vhodné, které vhodné nejsou. V podstatě, jak jsi se ptal, co používáme za záchranné prostředky, tak kromě žebříků a hadic, o kterých jsme se bavili a dalších základních prostředků, tak navíc jsme se snažili používat, aby to nebylo příliš nákladné, tak určitě takovéhle šroubováky, nebo říká se tomu taky ledové bodce, dá se to vyrobit za pár korun. V podstatě hasič, záchranář to má okolo krku v okamžiku, kdy se proboří, nebo nemusí se ani probořit, ale když třeba se žebříkem se pohybuje po ledu, tak rozpojí takhle ty dva konce. Ty konce jsou spojený kvůli tomu, aby když se někde pohybuje, aby si nepropíchnul ten suchý oblek, nepoškodil. Takže jakmile potřebuje ty boce, rozpojí to a používá to takhle k pohybu na tom ledu, až už k pohybu k tomu zachraňovanému nebo potom při pohybu zpátky. A další věc, která není ve standardní výbavě jednotek požární ochrany nebo nebyla před pár lety, tak je takováhle miralonová smyce, kde v podstatě jedná se o kus lezeckého lana, předpokládám tak délky 1,20 m, který je na konci zajištěn takovými uzly a je na to namotaná miralonová izolace, kterou všichni známe z teplovodního potrubí, kde v podstatě to slouží k tomu, abych lépe v té ledové vodě nebo klidně v létě i v teplé vodě okolo člověka obepnul lanu, protože když mám lano, kde na konci mám karabinu, tak to lano většinou neplave a špatně se mi to okolo toho člověka dává, jak ještě v zimě třeba je nabalen do zimního oblečení. Proto vlastně používáme takhle ten miralon, který velice rychle usnadní to zajištění toho člověka a potom následné vytažení na břeh. Myslíš si, že by tím výcvikem, aspoň nějakým základním, že by si to vyzkoušel, že by měl každý hasič tím projít? Já si myslím, že jo, že je to doopravdy na úrovni toho, jako by každý hasič měl prostě umět vyprošovat při dopravních nehodách, že by tohle to téma mělo být a myslím si, že možná i je vlastně jakoby na základě těch modulů, které teď jsou na základě základního výcviku. Teďka my máme na webu hodně pozvánek a hodně článků právě o tom, že se to hodně trénuje, hodně se to cvičí.
začínají s těmi dobrovolní hasiči. My, když jsme se bavili před tím rozhovorem, tak ty si říkal, že to je dobře, že se to hodně cvičí a podobně. Ty doporučuješ nějaký třeba pozvat si kolegy, který třeba už s tím mají zkušenosti? Dělají se někdy chyby při tom cvičení? Já jsem si všiml jednoho článku u nás, že dobrovolní hasiči, to byl myslím zásah, teda nevím, jestli to bylo cvičení nebo zásah, ale dobrovolní hasiči se snažili pomoct a museli si teda přivolat kolegy ještě, protože sami už pak měli jakoby problémy. Jak ty doporučuješ třeba jednotce dobrovolných hasičů, kteří si řeknou, my si přečteme tvoji příručku a zkusíme si nějaký výcvik? Takhle, všeobecně si myslím, že ty výcviky by se měly, pokud je to možné, a myslím si, každým rokem se to zlepšuje, dělat v těch suchých oblekách. Že jako takhle jsme to stavili i my, pokud mám k dispozici suchý oblek, tak jsem schopen potom tu záchranu udělat, i když ho nemám standardně ve výbavě, jakoby v zásahovém obleku, protože už vím, jak ten led funguje, jak se můžu probořit a tak. A ten prvotní výcvik by měl být v tom suchém obleku. Takže říkám, kraje poměrně teď poslední dobou nakupují, myslím si, že to bylo pochopeno dobře, tahle ta myšlenka. A takže když dobrovolní hasiči si chtějí toto vyzkoušet, tak bych je poprosil, ať nejdříve se skontaktují s někým z profesionálních hasičů a vlastně jakoby poradí se s ním a případně udělají ten výcvik vlastně společně tak, aby jakoby asi musím to zaklepat. Nevím o tom, že by se při těch výcvikách na ledu nějaký hasič vyloženě nějak významně zranil, nebo že by přitom byl nějaký jiný úraz. Takový to, že se někde zvrtne kotník, dejme tomu na Kluském břehu, to asi se může stát, nebo někdo upadne, ale nějaký, že by došlo někde k tonutí nebo k nějakému takovému problému, o tom nevím. A byl bych rád, kdyby to tak zůstalo i do budoucna. Já si už myslím, že plno lidí si jakoby myslí, že tenhle ten výcvik a tu záchranu na ledu, že třeba dělají jenom ty okruhy těch hasičů, který jsou na to specializovaný nebo který jsou specializovaný na potapiče. Proto jsem se tě ptal na to, jestli ty si myslíš, že by tě měl projít každý hasič. Já si myslím, že by jako má základní nějaký lezecký výcvik každý ano, hasič, tak by tak, měl mít základní den tak. A nemusí to být zrovna potapič. Protože doopravdy nikdy nevíme, kdy tahle ta situace nastane. Jo? A může se to stát, budu na malý poboční stanici, kde běžně sloužíme, dejme tomu 6 lidech, a mezi tím bude probíhat třeba dopravní nehoda, kde 4 budou vjetý a 2 tam zůstaneme na stanici. Takže i ty dva hasiči, než jim přijede nějaká posa z centrální stanice, by měli udělat to, aby aspoň dejme tomu k tomu dotyčnému dostali nějaký to lano, aby když nic jiného, tak aby ho vlastně zajistili aspoň na té hladině, aby ten člověk jim nezmizel pod tou hladinou. Je nějaká budoucnost v tomhletom výcviku nebo v té záchraně na ledu? Vidíš ty třeba ve světě, jestli se to někam jakoby hejbe, třeba v těch speciálních pomůckách, anebo pak v nějakých třeba věcech, které vycházejí z toho výcviku, že se zjistí, že něco se dělá špatně? Existuje už nějaká, ono se dá vždycky něco vylepšovat, ale jestli ještě nějaký významný posun nebo něco, co třeba vám by jakoby výrazně pomohlo? Přitom nějaký třeba speciální auto nebo nějaký speciální prostředky, které by možná jsou futuristický, ale jestli něco takového jakoby existuje, já co si myslíš? Nemůžu mluvit za ostatní hasiče, za sebe si myslím, že jakoby, dejme tomu 90% toho je vymyšleno, že ono zase ta záchrana na ledu není tak složitá. Svým způsobem je člověk, který propadl v nějaký díře, ty se k němu musíš nějak dostat, takže samozřejmě ty speciální prostředky se vymýšlejí pořád, čím dál tím sofistikovanější, to určitě. Co možná já bych se snažil do budoucna, tak ještě zaměřit se, jak jsme se už o tom bavili, třeba na tu záchranu na těch tekoucích vodách zamrzlých, případně ještě, co by jsem chtěl zpracovat, tak je nějaká údržba a správný postup vlastně jakoby k těm záchranným prostředkům, ať, jak říkám, znova budu opakovat třeba, jak se chovat k těm suchým oblekům, aby mi vydrželi pokud možno co nejdéle ve výbavě. Může si někdo tu tvoji příručku koupit? Je to volně dostupný? Kde? Určitě vydalo to Sdružení požárně bezpečnostního inženýrství, takže vlastně na stránkách www.spbi.cz je to volně k dostání. A když by někdo vyloženě chtěl od tebe nějakou radu, může se s tebou taky nakontaktovat? Asi s tím nemám problém, většinou je tam uvedený všude na mě e-mail, je to hinek.cerny@gmail.com. Tak jo. Takže já ti moc děkuju za rozhovor, díky za hezký povídání, doufám, že i vás to nějak posunulo dál. My teďka máme na webu vlastně nějaký seriál o té záchraně na ledu, tak děkujem za pozornost a tobě díky za rozhovor. Dobře, nashledanou.